Zemědělství dnes požaduje vysokotlaké pístové sběrací lisy, které se vyznačují zejména velkou výkonností, spolehlivostí, ale i technickým komfortem. Tyto předpoklady splňují lisy Velger. Desítky let zkušeností při výrobě lisů a uskutečňování nových myšlenek jsou viditelné u mnohých dílčích řešení a odrážejí současný výrobní program lisů. Předpokladem pro bezporuchovou funkci lisu je absolutní synchronizace pohybu mezi vkládačem a pístem a mezi pístem a vázací jehlou. Aby se zaručila správná synchronizace pro celkovou životnost lisu, jsou u Velgera veškeré funkční skupiny poháněny výlučně torzně tuhými hřídely a ozubenými koly. Pohon je odvozen od centrální převodovky s olejovou lázní přes kloubový hřídel, hlavní hřídel pohonu a kuželový převod až k pohonu uzlovače a jehly. Kompaktní uzlovač je dalším vývojovým stupněm po léta osvědčených vázacích strojů Velger. Vyznačuje se malým opotřebením a velkou spolehlivostí. Samomazná ložiska u hlavních funkčních částí stroje snižují náklady spojené s údržbou na minimum. Díky zvláštnímu tvaru schránek na motouz, jakož i uzlovače, lze pracovat se sisálovým nebo umělohmotným motouzem o rozličné tloušťce. Konečné nastavování uzlovačem směrem dozadu, typické pro vázací ústroj Velger, způsobuje samočinné utahování uzlů. Citlivé stahování uzlů jsou u tohoto vázacího systému zbytečné. Pro používaný vázací systém Velger je charakteristický zdvojený provléknutý uzel. Je cirka o 20% pevnější než jednoduché prostrkované uzly. Vysoká pevnost motouzu a uzlů umožňuje vysokovýkonnými lisy z výrobního programu Velger docílit vysoké slisovatelnosti. To vědí dobře především dopravci objemných krmiv, kteří musí z hospodářských důvodů dbát na co možná největší vytížení jejich dopravních prostředků. Předpokladem vysoké průchodnosti u vysokotlakých lisů je plynulá, nepřerušovaná práce. Proto Velger dnes vybavuje lisy svého výrobního programu automatickým jištěním. Obzvláštní pozornost přitom zasluhuje příčný podavač. Jestliže je lis přetížen, zastaví řidič jen nakrátko příčný podavač a počká, až se vyprázdní prostor příčného podavače. Jízda může pokračovat bez dalšího přerušení. U lisu Velger jsou všechny další konstrukční skupiny vybaveny automatickým jištěním. Systém dvojité třecí spojky umožňuje pružný pohon, to je zmenšení špiček kroutícího momentu a chrání, jistí pohon lisu a převodovku traktoru. Také sběrač je jištěn proti přetížení třecí spojkou, která nevyžaduje údržbu. Pomocí jednostranné volnoběžky se zabrání zpětnému chodu sběrače a tím poškozování jeho pružných prutů a kulis. Volnoběžka umožní, že přijdou-li pruty sběrače přicouvání do styku s půdou, snadno se vyhnou překážkám. Hlavním funkčním prvkem u pístových lisů všech provedení je spojka hřídele vázání. Ta zapíná vázací ústrojí teprve tehdy, když jde jehla v krytu pístu směrem nahoru. Lisy jiných výrobců jsou často vybavovány jednosměrnou spojkou, od níž přijímají pohyb hřídel uzlovače a tím jehly pouze v jednom směru otáčení. Jestliže se u takového stroje během procesu vázání balíku přetrhne střižní šroub v setrvačníku, musí řidič otáčet pohonem lisu nazpět. Píst jde zpátky, ale jehly zůstávají z důvodu jednostrannosti spojky na hřídeli vázání stát v rysovacím kanálu. Před opětným zapnutím vývodového hřídele traktoru se musí jehla vytáhnout z rysovacího kanálu. Je to práce, která nejenže zabírá mnoho času, ale je kromě toho vzhledem k ochranným krytům i obtížná. Všechny tyto problémy se u lisů Velger nevyskytují, neboť spojka hřídele vázání je obousměrná. Hřídel vázacího ústrojí se pohybuje tedy i tehdy, když se otáčí pohon lisu zpět a tím vytahuje jehly automaticky z lisovacího kanálu. Velger nabízí pro každý zemědělský podnik správný lis.
Rysy AP400, AP500, cenově příznivé pro menší podniky. Rysy AP430, AP530, vysoce výkonné prostředně velké podniky. Rysy AP630, AP730, AP830, stroje špičkové třídy pro velké podniky, pro společné podniky a podniky služeb.